Helko, moje jméno je Tkanové, co vás vítám u toto videa, dneska jsem tu z další online hry a dneska tu máme Busman Parking 3D. Je to jakýsi simulátor parkování s autobusma, taková ta klasická kreslená grafika, znáte to, ale není to úplně špatný, takže jdeme si na to podívat, dáme si play klasicky, máme tady první level, uvidíme jak nám to půjde, jasný, ves, AD, dobrý, continue. Dáme skip, nepotřebuji napojit, ok, ready, set, go. Ok, vidím, mám tady šipky, wow, tak ta ovladatelnost je docela slušná. Ok, ale jako není to úplně špatný, tady, jo dobrý, není tam schodek. Na to, jak to vypadá, se to ovládá ještě docela dobře. Co? Dobrý, jdu skore, 3 hvězdičky. A teď se podržte. To je vlastně všechno. To je vlastně celá tahle hra. Já už nic jiného vám k tomu říct nemůžu. To je vlastně asi tak všechno, co se tady děje. Jako pro někoho nezáživný, nuda. A já se mu nedivím, ale... Jo, počkej tady. O sakra. O sakra. You lost. Ano, jak jsem tady mohl prohrát v téhle hře. Ok, ok. Jdeme znova, nenecháme s ním rozházet. Protože tam mě trošinku rozhodilo, že tam musíš zaparkovat jakože zadem. Takže to asi bych si nadjel, ale teď zatáčka. Já to nevidím, jak to mám asi vědět. Ok, protože ta šipka je tam naopak, takže se vsadím, že tady si musíme couvnout. Dobrý, dobrý. Je krásně, jak tady ten volant vidět, takže to je podle mě ta hra. Má jednu optimalizaci jak pro počítač, tak vlastně i pro mobil, takže jako na mobil dobrá hra, pro počítač onlineovka, no co bych řekl, 2 hvězdičky jenom, tak to teda, to vůbec. Tak jo, se 2 hvězdičkama, ok, kam máme je tady, jo, semka, jo ale jasný, jo, tady zase musíme, jo tady to je napsaný, no. Že ale proč já budu sakra práce jedinej, který bude stát čumákem do silnice? Když všichni, jo ta, tak naproti mě jaký stojí čumákem, no ale i ten vedle mě. Prostě je naopak. To je jaký divný. No i když u téhle grafiky těžko říct, no ale tak 3 hvězdičky. Nice. Jako je to docela krutá hra, protože je to takový, kdo by řekl furt to samý, ale jako docela to dokáže zabavit, ono se to nezdá. Když teďka tady máme teda 2 absolutně, no tak není to absolutně stejná mapa, ale to jako really? Aha. Tak to jo, ještě jsem si řekl, že to bude naopak. Ok, opatrní parkování, nejvíc vidíš, vadí. Dobrý, že já nevidím, kolik místa mám před sebou, tam nějakou kameru by to chtělo, ale tak. Je to onlineovka, nemůžeme chtít všechno, dobrý. Takže OK. To hra jedno. No, to už je dobrý, ne? Ne. Sakra, co tomu furt vadí, když jsem. No, so good, si myslím. OK, co tady tohle? Jo, takhle, no tak to je přesně to, co jsem říkal, že nevidím před sebe. Oh. Tak to téhle hře dodává nový rozměr. Za to se ta hra zaslouží like. Wow, OK, tady to vytočit. Až budu parkovat, tak to budu používat. Sice to bude vypadat jako úplně hnusná 2D hra, ale tak my všichni víme, že tahle hra je 3D. Jeď trošinku, je dlouhá rovinka. Ok, tedy jo. To je za v pohodě ještě. Podélní parkování, všichni, kteří mají za sebou autoškolu. Ale tady to je krásně vidět, no, ale... Já mám dost místa. Tak, natěsno, vypočítaný, hop. No tak, co? Krása, podélní parkování a 2 hvězdičky. Jsem sám na sebe hrdý. Kamera jsem přitočil automaticky zpět a ukáž, a šlo by to aj... Nebočí, já to zkusím, suj. Asi nefunguje, no. Ten volant to je asi očividně na počítači, jenom jakási dekorace. Wow, do kopce, vyjede to tenhle autobus? A vyjede.
Že prostě šipkou nefunguje, no. Šipkou, co to milu? Myší nefunguje. A už tam vidím, zase budem se couvat, oh můj bože. To je prostě... Tady tohleto parkoviště, to je, aby ušetřili dvě místa, tak prostě... Chudáci ti řidiči, to je přesně ten důvod, proč jsem autobusák. I když pochybuju, že autobusáci v MHDčku prostě je musí takhle parkovat. Dobrý? Je, ne... Co je, ono tam jakože blikalo, že jako musím... Že jako musím zacouvat jako za parkování, kde musíš jako couvat, ale tak... What the fuck, teď já jsem couval. Ok, co kam teďka, doprava, hm? Ty ten autobus tady jaký stopl, dobře. Bože, mě nabušil. Řidič sobecký jeden. Ty krásno, jak se o téhle hry začínám vkládat, když jsem za ní taky si zakouslej. Je taková voda, je strašně jednoduchá, strašně primitivní. Ale fakt jako no, něco na tom bude, tady prohrám nějaký složitý hry. Je to docela dobrá, taková onlineovka, taková oddechovka, no asi takhle bych to popsal. Schválně si to, v oddechových, oddechové sekci. Jak tam mám jako zajet? Aha. Oh, můj bože, a už to ukončíme, tohle nemá cenu. Julos, restart. No to nebylo dobrý. Ready, jo, set, jo. Go, jedem, jo, bum. Co jsem to vydal za zvuk právě? Proč já mám pikat kvůli tomu, že nějaký budu slušný, jsi tam stoupl jak naprostej, já nevím, jak to mám říct slušně. Já ho musím objíždět. Dobrý, dobrý. OK, na to si asi přepneme kameru. To si myslím, že pomůže, to bude určitě ono, to bude tou kamerou, lidi. To bude tou kamerou, hele, takže přepneme si kameru. Připravím si kameru, tak, teda, krása, ptačí pohled, teďka nejka vám je, jo, wow, natěsno, teď si to zase přepneme zpátky, no, anebo ne, tady to není moc dobře vidět, a ta kamera, to se mi hodně líbí, to je takový ten detail, s kterým si museli ti vývojáři prostě dát práci, to je hodně nice, ono docela krutý, jak ten autobus je úplně takový, to si děláš srandu, takový tenonkej, jakože, já jsem napálil, mám dvě hvězdičky. Not bad. Co to je? Co to sakra práce je? To mám jako vjet? Který debil navrhoval tohle parkoviště? Pro autobusy. No tak se napálil a divíš se mi, abych chtěl vědět tebe, že mi tady buzeruješ. Teďka jsem nějaký moc, no ale teďka napálím po třetí. O můj bože, ne. Tak. Ale ty kráso. Hardcore level. Kam je teď? Je tam dobrá ovladatelnost na to, jak jsou ty mapy uspůsobený. Tak jako ten autobus fakt má dobrou ovladatelnost, ale počkat. Já mám jiný autobus, já jsem měl oranžovej, ne? Říkám žlutej. Já vezu děti do školy. Chudáci. Takovou práci, to je jako, to je jak zubař prostě. Děláš svoji práci, ale každý tě nenávidí. No když vez děti do školy, co abych se to dal ty krásy, kdybych mohl v zimě prostě jet vyhřát tím školním autobusem. Jo, a mít cítí se mají. Každopádně už jenom jedna hvězdička, A fakt mě udivuje, jak jsem od celu to dostal, jak už jsem si říkal, no jako zkusím to, co to je tedy za to, abych měl něco do videa. No jakože jsem projížděl hry, který jsou za to. A u tohle jsem se pozastal, jak jsem si říkal, ok, zkusím to natočit, uvidíme. Jestli to bude bavit, jestli budu mít jako tak jako co říkat, že to je u těchto her takový, že jako ta hra to dělá těžký, nebo já to dělám sám sobě těžký, že jo, protože třeba a nevím, u nějaké střílečky máte furt co říkat, ale u třeba Eurotrucku nebo u takové hry, co bych říkal, no tak jako musíš to nějak obkecat, no znáte to. Ok, dobré, teďka máme tkury. Ježiši. Přepneme si kameru, to nevytočím. Ale mohlo by to být ještě jako, wow, víc nakloněný. Tak, dobrý. Další kličkování. Připomíná tu písničku. Hráli jsme kličko. No, ok. Nebudu tady zpívat, ne, to určitě ne. Ale já jsem si už všichni znáte, hráli jsme kličkovanou. Jo, to jsou legendární písničky. Každopádně, ještě, když si musím zase hned naopak. Já se tady přepnu pěkný pohled. Máme ještě 18 vteřinu, tak za to nemůžu, já to můžu ty brzdy. Jsem napálil s autobusem za X mega, ty krása. Ok,
Continue, jdeme další level, ty krásno skončí ty levely vůbec někdy, to je snad nekonečná hra nebo co? Už hrajeme snad 4 hodiny nebo kolik? Kam je teďka, jo, tady je rovno. OK, napadají mě slova, které se zrýmují rovno. Asi všichni víte, který myslím, OK. Teďka máme doprava, a tady to úplně prázdný parkoviště, tady mají nějaký trávníček, nějakou blbou zahradu. A pak ty místa jsou udělaný, to je úplně, pojďte se, kolik tady mají všichni místa. A proč dělají ty bariéry? A kdybych do nich střel, chtěl nabušit, tak do nich se nenabuším. Bariéry mi v tom nějak nezabrání. Wow, no tak třeba tohle to je... Ty kráso. Jak to mám asi vytočit? Si budu muset snad souvrnout, nebo co? Tak, tak tohle bylo víc natěsno, než bych připustil. Tak tohle jsem si fakt nevšiml. Můj bože, bariéra blbá. Tak. Nice, dvě hvězdičky po dlouhé době, ale už strašně dlouho se neměli tři. Ty kráso, mě by fakt zajímalo, jestli tohle někoho baví se na to dívat, protože to relativně ku podivu baví hra. To tohle se mám vyjít. Je to ku podivu baví hrát, ale dívat se na to. To musí. To musí být. Já se tam nevymáčknu. To. Nevím, no, jestli mě bavilo se to dívat, ale asi jo. Ale záleží jak u koho, to je fakt. Jo, počkej, na druhou stranu. Super, no. Proč já nemohli si ten trávníček odpustit? Fakt, kdybych potkal, kdybych dostal do rukou na vrháře tohle parkoviště a byl autobusák. Ty kráso, ten chudák von, ty kráso. Mi se nedožil rána, ale... Tak. Takhle. A to musíme... Počkejte. Tak. Try hard. Ještě máme minutu 30. Tak to nechápu, proč u některých levelů, které byly předtím, měly být teoreticky lehčí. Jsem měl třeba 18 vteřin. Tady mám minutu 26. Na pána. No, jdeme si continue, jdeme další level, ještě máme, si myslím, že čas. Všem to většina už podle mě se vypla, ale pro ty, kteří se zůstali. Tady jsou dvojí cesty. Já nevím, kudy to vzít, vezmu to tudy, tohle vypadá, že je lehčí. Tak, takový kruháč trochu. Tady se mám jako reálně stočit. To bude na dlouho. No, super, na to, že na to mám 2 minuty. Super, no. Jo, teďka tady. Mě by zajímalo, jak tady ty autobusy z toho vyjedou. Třeba tady ten dvojpatráč, ten oranžový, jak z toho vyjede, z toho parkovacího místa. Tak, ne, já si stěžuju na něco. OK. A to krohneme doprava, zase to podélní parkování. Tak. Tak, lesy najed. Špatná strana. Tak. Wow. Tak takový. To místo je mega široký, ale. Já se snad nestočím, o můj bože. Dobrý, ne? Ne? To místo je mega široký, ale úplně strašně krátký. To je dobrý už, ne? Ne? Ještě mám jako dost času, ale. Tak. Ne. No tak. Proč vám tohle nestačí? Tak, perfektní. Hej, co je? Dobrý tohle. No, jsem musel dělat ten milimetr se posunout, to je fakt. To je nevymakanost onlineovek, no, co se budeme nalhávat. OK, dáme si ještě pár levelů, ještě máme chvilinku čas, zase tohle video nemá 5 minut, když je to z takovéhle hry. A uvidíme, jako přituhuje, ale jako dá se to, no, dá se to ještě. Jakož mě nejde o to, bych měl všude 3 hvězdičky, tak si myslím, že to je docela v pohodě. Tak tohle, no tohle je vlastně parkoviště, tohle se mi začíná líbit. Všude bylo místa, ale tam už to, já tady mám tolik místa všude, pojďte se na to, třeba tady vpravo. A ne, tady je místa, a ne, já musím jít semka. Tady je největší bordel. A proč se tam nemůžu couvnout? Do háje. Jsem s tím trošinku nabušil, no. Znova. Pojďte se, krásně bych se takhle couval, vidíte? To jsem tušil, restart. A tam si couvnout nemůžeme. Tady už jdu tu, jo, tady. Tady to nebude
Ježiš, tak to já jsem ale teda pěkně trapně narazil. To už nebude tak lehký, jak se zdá, no. Zdá se mi to parkoviště nějaký, jakýsi plnější. Ok, už mám jenom jedno narážení, tak tak v reálu, tam taky kdybych jednou narazil, tak už jsem asi skončil. Rozumím, já se vykopnu, anebo se nedoplatím, takže... Ok, joj. Ano, super, super. Ale jak se tam mám stočit, abych tam nedal čumákem, to je... Já mám... Ne, to zase tam budu naopak. Já se tam coufnu. Můj bože, já jsem to vymyslel. Mám minutu a půl. To půjde, to půjde. Čekaj, se tam... Připnu kameru, tak. To vytočí. Oh, wow. Dobrý. Do dvou patráků nechcete narazit, to byste se opravdu nedoplatili. Či jakže tam mám najet? Každá ta šipka. Jo, takhle. Nice. Ty to jenom nepokazit. Tak. Tam tolik místa. Oh. Ty bariéry, to je. Haha. Jsem to vočůral, budeme slušní samozřejmě. Tadá, tak takhle si podle mě to asi vývojáři nezamýšleli, ale tak. Já si myslím, že super. Dáme se ještě poslední levelík. A už asi ukončíme, protože už je to opravdu takový stereotypní samozřejmě. Jakože ty levely jsou jiný, ty parkoviště jsou jiný, jakože jo, super, i když tohle je třeba zrovna takový stejný. Který hlupák tady takhle zaparkoval, ten si zaslouží, abych do něj vyloženě nabušil, to není moje chyba, on tady nemá co stát. Žlutý čáry na něj, žlutý čáry. No, tak. Poslední level už jsem si říkal, jo, už to dojedeme. A ne, nějak ne, no, tak. Ok, Restart. A to je to samý parkoviště, tak. A podívejte si, jaký prase si takhle může stoupnout. Si nemůžu otočit kameru, aha. Ale to bych řekl, že je jako podélní parkoviště a očividně ne. Ale ukážte, tady jsi, jo, tady jsi. Uch, to byl damage. Já jsem si všiml, že jsem s tím nabušil, ale tak jsem trošinku škrabl lak, můj bože, vy z toho děláte vědu. Bych třikrát poškrabal lak a už jako konec. Tak jako, to by přesně nikdo nedošel. No tak, jsem moc přísný tady. OK, tak v Eurotracku tam taky všude všichni ví všechno. Všude jsou policajti, všude mají kamery. Přejdete 20 centiáků za čáru a hnedka už jste přijeli na červenou, ale no tak, zase tady naopak jsem musí... Uf, jsem se lekl, že... Už jsem se lekl, že tím projet nemůžu, ale stejně musím stočit, je. Ale máme... No, už mi tam blikalo. Máme hodně času, čas, tady takhle přehodím. Tak. Oh, tak. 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 A ještě jednou, tak to půjde. Sice nechápu, jak by se takhle reálně autobusák dokázal stočit. Ale tak, not bad. Wow. Ale já jsem se lekl, že tam jsou zábrany. Tada! Jedna hvězdička. Tak pojďme se do level menu. Jo, tak to jsem nechtěl. Kolik tady toho ještě máme, ukáž? To je všechno? Všechno tři kola, tak to už musíme dojet, no tak. Sice už jsem to chtěl ukončit, jo, vím, skip. Ale tak tři kola to přece ještě dáme, to jako... Já si myslím, že není za stolik, když už máme relativně tolik za sebou. Je jasný, že ty poslední tři kola budou asi hodně těžký, ale tak... My se toho nebojíme, že jo? No tak, jsem ji nabušil trošinku, no. Je fakt, že teďka už mě... No tak znova, restart. Restart. Fakt, že teďka už mi je relativně jedno, jestli to dojedu na jednu hvězdičku nebo na tři, ale tak důležité je, že to dojedu. Historie se neptá jak, ale jestli. Znáte to, ne? Ne? Tak. OK. Každopádně. Tady. To je docela krutý, že jako. Ne. Že parkoviště plně jenom autobusu a očividně to je někde v Anglii, protože tady je plno dvoupatráků. A co taky řídí dvoupatrák, proč mám nějaký tady zelený, mentovský, normální bus, když tady jsou dvoupatráky. Ne, zase to couvání, o můj bože. I když couvání není zase tak strašný tady v téhle hře.
Jelikož si můžu takhle přehodit kameru dvě, tak. Tak, i když, jako ideální to není, ale není to nic hroznýho. Poje. Trošinku škrábl, tada. Pardon, zavrzání mé židle. Ach, tyhle smysly. OK, další level. Ready, set, go, předposlední level. To už nějak dáme, ale ten, kdo tady parkuje, tak ten by si zasloužil, nevím co. A já kvůli němu nabuším. A znova. A do třetice všeho dobrého, restart. Tak jsme si ten level trošinku zkusili, očividně se budu muset trošinku víc nadjet. Ale v pohodě, to nějak zmáknem. Krásně, nečekal jsem, že zrovna tuhle hru dohraju až do konce, ale tak jako... Dva levely už jenom, bo respektive předtím to byly tři. Tak, so good, díky. To už si vloženě říkal o to, dohraj mě. Prostě, taky jste to tak slyšeli? Ne, tak asi sám to v editu stlumil, to bude určitě ono. Každopádně, tohle je fakt nejdivnější parkoviště, který jsem kdy viděl. A já tam vytočím takovou zatáčku nevytočitelnou a teďka mám jet kam. A pak tam buším takhle blbě, no. OK, hej. Teďka to je reklama na kočárky, to je dobrý, to se mi líbí, to je taková ta maličkost, kterou většina lidí ani si myslím, že nedokáže třeba ocenit, ale mi se strašně líbí. Tak, podélný parkování, o můj bože. Přepnu si kameru. Mám to hodně načesno. Tak mám jedno naražení. Tak. Si vám pořádně najedu. Tak. Asi nevytočím. Oh no, ne. Restart, oh můj božach, jo. Předposlední level bude těžší, než se zdá. Tak, jsem tady zpět. Znovu jsem narazil a... Wow. Krása, on parkuje, ale přes čáru, to není to není moje chyba, že já do něj nabuším. Tam jsou jasně vstyčený čáry a on tam má milion místa, ale ten manták mě parkuje do mýho parkovacího místa, no tak co já s tím mám dělat? Správce parkoviště, ale jo, to půjde. Proč to nejde? To je dobrý. Ale no tak, teď jsme zase moc. Tak. Oh yes, so good, a jdeme do finishe, do posledního levelu. Ready, set, go. Jestli to není poslední ve hře, tak je to rozhodně poslední pro nás, protože jsme přitáhli takový ten čas, který jsem si myslel, že budeme hrát. A já si myslím, že tohle už by měl být poslední level a to je opravdu hnusná zatáčka pro každého autobusáka. A ty krása bych chtěl vidět, jak takhle každý autobusák vytáčí, takhle co ve, protože neříkejte mi, že tohle jde vytočit. To je zatáčka jak hlava v Mafii jednice, tak taková prostě z přímek udělaná. A ty krása, tak. Ty kráso, nikdy jsem budu dělat autoškolu na autobus. Rozhodně ne v Anglii, nebo kde to je. Protože, jestli tam mají takovýhle parkoviště, tak to je zlo. Jo, další tu zatáčku jsem teďka, a jo, to je jiná, jasný. Samý hnusný zatáčku, tak je to poslední level, tak se musí sám pořádně rozloučit. Ojojoj. Ne, a tu zatáčku nebudu jezdit znova. Ale no tak, no tu zatáčku, OK, tak, tada, tadyhle zatáčky, to je o tom, kolikrát jste ochotní si couvnout, ale tady tahle, wow, to je krása, ale no tak, to je víc natěsno, než jsem ochoten si připustit, tak, dobrý, tak. To si děláte srandu ze mě, zase to parkování, couvání. Od kdy mi někdo nařizuje, jestli musím parkovat couváním, anebo ne, a teď jsem se... Co mám teďka s tím dělat, já jsem úplně taky vůl. No. Proč tohle nemůže být moje parkovací místo?
Dneska bych si krásně zaparkoval, už bych to měl z krku. Tak, máme 3 minuty, času je tady dost. Aspoň, že ten nás netlačí, když už všechno ostatní. Tak a tohle prostě bude nacit, jenže já jednou trošinku ťuknu a... A už je to, už je průšvih. Tak. Tada. Gáš, ty krása, s tímhle by se to fakt nedalo. To je, so good. Continue. Co? Každopádně, pro nás už je to konec, protože už jsme přetáhli náš časový limit, takže já tady nabuším takhle. A ještě jednou a podíváme se do level menu, protože jak to, že tam ještě jsou další levely, tam měly být 3 poslední. Lukáš? Continue. No tak je to už poslední, tak... Co? OK, I'm back. Každopádně, jestli se vám tato onlineovka líbila, určitě nechte like, komentář, jestli jste nový na tomhle kanále, pojďte se na další videa, jestli se vám budou líbit, zanechte odběr, sdílejte, podívejte se na Facebook, odkaz máte v popisku videa, jmenuji se tam Tukanovi videa, jste tak jako na YouTube, loučí se Tukanovec a it is there.